Tady tak, Fjodorov s Vackem na čele. Tady ta dvojice už je nahoře a teď už pojedou dolů výborně. Tohle už nemůžou ztratit. Věřím tomu, že ta spolupráce teď bude fungovat a tohle dotáhnou až do cíle. Tohle vypadá, že se zase ta výhoda o něco zlepšila a zvětšila po průjezdu touhle zatáčkou. Teprve teď se tam objevuje ta skupina. Přesně tak, jsou to prostě 3-4 sekundy, 5. Opravdu tam je potřeba, teď někdo tam musí vsadit, někdo se musí obětovat, ale jak vidíme, kdo tam teď pojede, všichni chtějí získat ten titul mistra světa a tohle je dobře. A pozor, tady je Pavel Bittner, to může být další důležitý moment. Pavel Bittner se dotahuje do téhle skupiny. Nejlepší spurter v české čtveřici. A podívejte se, tohle je rozhodně větší výhoda, než byla, řekněme, v polovině toho sjezdu. Tady Pavel Bittner nemá teď pod sebou jít dopředu, protože ví, že ten náskok jeho reprezentačního kolegy je velmi nadějný. Matyáš Vacek se společně s Jevgenijem Fjodorovem pomaličku blíží do posledního kilometru. Na Marine Drive v blízkosti místního majáku věříme, že tenhle skvělý cyklista, jehož velkým koníčkem je rybolov, uloví zlatou rybku tady ve Wollongongu. Tenhle šumavský expert, který už má dvě velké medaile. Předloni mistr Evropy v časovce mezi juniory, letos stříbro na mistrovství Evropy v silničním závodě do 23 let. Ale tady bojuje ještě o mnohem větší odměnu, o duhový trikot světového šampiona. Tak tady doma ve Strošci, ve Šumavě, teď je obrovský napětí. Myslím, že celá rodina drží palce, protože tohle je obrovská satisfakce za tu sezónu, kterou si letos prožil. A pokud tohle vyjde, a i tady Pavel Bittner pořád, musíme si uvědomit, že má šanci na bronzovou medaili, jo? Ano, vynikající spurter. Tak pojďme do finiše. Matyáš Vacek bojuje o titul mistra světa s Jevgenijem Fjodorovem. Tohle může být naprosto fenomenální úspěch české cyklistiky. Fjodorov se ohlíží, Matyáš Vacek je zde s vynikajícím finišem, ale oba dva dnes museli dát spoustu energie do těch nástupů, do těch stíhání. Matyáš Vacek se ohlíží, teď už není čas na žádné taktizování. Matyáš Vacek, Jevgenij Fjodorov na vedoucí pozici. Jevgenij Fjodorov si jede pro titul mistra světa a Matyáš Vacek získává stříbrnou medaili, stejně jako na evropském šampionátu v Portugalsku. Je tu první medaile v historii české cyklistiky v téhle věkové kategorii.